Zdravím. Chlapi, prosím vás, tyjo, je mi to čau, je mi to blbý, ale prostě teďka jako je taková blbá situace, já jsem bez práce a tak a vím, že jsme se dlouho neviděli, tak jestli, jako jestli třeba byste mě nemohli založit, jo, já mám sotva nabená, ale jako je to blbý, co? Jo, ale jo, v pohodě, já tady mám stovku, to není problém, jo, prostě já, co ty, počkej, jako stovka, jako dobrý, ale víš jak, já bych potřeboval trošku víc, no, jako. Já no, nemám tak na nájem, prostě na jídlo, jako, jo, to je. Jo, a počkej až takhle, no, taky teď zařizuju byt, manželka, děti, víš, to jako není tak jednoduchý, jen takhle to. Jako, na 5 kilo se ti tady asi složíme, jo, ale to víc asi ty vole, ne, tak 5 kilo si strž někam, ty vole, já jsem fakt v kelu, ty, to je hrozný, co ty, Eriku, prosím tě. Kámo, teď co jsme spolu prožili, ne, tak jasně, jako já založ, já ti to vrátím. Jako já říkám, já prostě mám tu, tyjo, 500, maximálně 1000, hej. Hej, ty vole, hoši, tak to se přece kámoši nechovají, ne, tak prosím vás, buďte lidi, tak já vám to však vrátím všecko, jak si najdu práci, ale ty vole, teď je to fakt v pytli, tyjo, já nevím, co mám dělat, mám dluhy, jako mě vyhrožujou. No tak, a to banka ti nepůjčí, nebo? Já na banku seru, jako, tak prostě mě snad nejdřív můžou půjčit kámoši, ne, tak ty vole, hoši, ty, jako, ty vole, tak já kámo, to si ze mě říkám, srandu, kdybych, ne? Kdybych mohl, tak ti půjčím, ne, tak nebudu tady nechat manželku hladovět přece, jo. Prosím tě, jako hladovět, pane, že mi řekli, že nemáš našetřený, ne, tak máte dva platy, tak to nemůžeš kámošovi půjčit, nebo co? Prosím tě, uklidni se, ne, tak jako ty vole, ty vole, teď takhle ses nikdy nechoval, každý má. To by se to říká, vole, si. To by se to říká, vole, máte dva platy, si žijete, vole, jak tohle, a ty, Eriku, ty, vole, ty jsi mě teda pěkně nasral. Pane bože, já nevím, co tady děláš z toho, to až se uklidí, jako, to. Jako, rádi ti pomůžem, jak ale nemůžeš, jak nás takhle. Jak z toho děláš, jako? Bože, to je, to nejde, to ne. Jako hochu, ale dlap na něj, kam jdeš, neotáčíš se ke mně zády, to ne, to nejde, to nejde. Jako, hoši, nezlob to se, jste to posrali. Posral jsi to ty, to jste posrali, na plné čáry. No, to víš, jo. Co to se jim je? Ty kámo, co s ním je, ty vole, ty na střední úplně v pohodě, ty vole. Ty vole, tohle ne teda, vole, tohle už ne, vole. Tohle ne, vole. Tohle ne, kurva. Ty vole. Tak pojď. No moc nečum, Eriku. Ty vole, v klidu, jo. Se uklidně, ne, ještě tady, ty vole, budeš dělat scény, akorát se strapní, že vole, hele, kašli na něj, ve. Sereme na to. Vole. Ještě se uvidíme, blbci, ty vole. Jo, tak tohle jo. Ne, jako. Pane bože, jako, tohle ne. Co to je? Co to je, kurva? Já ne, co s ním je? Ty vole, nevím, ale tak jako mám nechat tvé manželku chcípnout, nebo víš, že jsme mu vždycky půjčili, když něco bylo třeba, i když to nevracel, ale tak tohle už je trochu velká částka, jestli má dluhy, víš co, tak to právě prostě no nejde. Bože. No nic, no tak zajedeme někam na pivo asi, ne? Jo, pivo. Pojedeme, zajedeme někam to. Auto, to teďka. Tady vezmeme nějaké, tady půjčíme si z bazaru a mám už to předem domluvené, takže to není problém. Jo, jo. Dobrý den. Dobrý. Momentně nějakou částku si vyberu. Ano, dáš ho? Jo, na večeři bych měl být doma. Jo, v pohodě, všechno v pohodě. No ale, to já ti pak povím si, přistá, jsme teďka potkali Richarda, tyjo. Nějaké, že peníze chtěl a prostě úplně nepříjemný, fakt i tak prostě, tyjo. Že prostě nemáme, se mu vysvětlil a
ale tyjo, to se fakt tak to neznám. No já ti to povím večer, jo, my teď sedí... Tama. OK. Jasně, budu se těšit, ahoj. Co? Žena? Jo jo, volala, jenom jestli pojedu na tu, na večeru. Tyjo, tak doufám, že tam mají otevřeno, znám jednu fajnou hospůdku tady. Uvidíme. Sakra, neumím ani jezdit, to jsme ještě nic nepili. No a hlavně půjdeš pěško, jestli si něco no, dáš, tam budeš muset nechat auta na parkovišti. Tam nebo si dáš na alko, no, tak uvidíš. To nechápu, tyjo, město, že takových zbořených domů nebo na likvidaci, ale nic se neděje, to samé peníze jim tam tečou a jako nic. Já, mě by zajímalo, do čeho ty peníze nechávají, ale ty to... Do čeho to vkládají ty prachy, já nevím. No kam asi, jako do kapes, ty ve, ale prostě, že tyjo... Tohle fakt tak, to skorumpované město, celé toto chátra, to tady, to je zoufalý. No, každopádně teda, známe jednu hospodku tady, už jsme za chvilku tam. Snad tam mají otevřené, vždycky je to okay. Tam, tak jako v klidu. Dobře no. Ty vole. Jako, já mám občas i strach, jako tyjo, co když to někdy prostě spadne na někoho, víš co, dívej na to, podívej na levo, jo. No jasný no, jako tak normálně člověk ti tam nejde, ale pak tam chodí o smažky, že jo, nikde se o to nestará. Jo, a prostě to, aby se člověk se pak prostě bojí, prostě chodí po ulicích, protože z toho, co tam se vzali lidi, tak to je děs. Pravda. Jo, tady to je. Aha, a pak ještě to by za rohem by měl být plac, no, ne? Pokud hodíme, si dobře pamatuju. To jsem za roh někde. To tam jim nebudu. Tak to zaparkujeme sem na tu na trávu. Tady normálně na kraj, no tamhle taky zádu tamhle taky stojí nějaká auta. A jo jo. Tak jo, vystupujem. Počkej, to zamknu ještě. Klíčky tady. OK. A to, dobrý. No. A vypadá to, že mají otevřeno tady. Se podíváme. Jo, to je v patře na vrchu. Aha. Ty vole, co to tam stále troubí? Nebyl jsem tady. Ještě ne? Nebyl no, nebyl. Já se jen kouknu, co to je. Jo, jo. No, každopádně dáme si nějaké pivečko. Tady myslím doleva, jo jo, tady. A. Tak se někde posaď.
chvilku nám to donesou. No. Děkujeme, děkujeme. Tak. Díky. No, tak dobrý, dobrý. No. Co vůbec ty doma? Jak to jde? Ale tak, děcko roste, už jsou mu 3 roky, čau, tak... Chlapi. Ahoj, Richarde. Čau, ale... Celá náhoda, co? Jo. Ale chlapi, no. Já jsem se chtěl omluvit za ten... Mě rupli prostě nervy, jako fakt. Poši, můžu přisednout? Jo, v pohodě, jasný, jo, sedí, dáme pohodě, pivečko. Prosím tě, sedaj. No, já asi hned půjdu, já stejně nemám asi ani peníze na to pivo, leda, to že byste mi dělal. To my tě začálujem, pohodě, jo, jo, to je problém. Díky, chlapi, no. Já to objednám, počkej. Tak jak jde život, co? Okej. Okay. Zrovna říkám, že děcko nám roste, už jsou mu 3 roky, tak jako víš co, tak sám víš, že peněz není dost, ale tak nějak se vyžívá, že? A hlavně, že ta spokojenost v tom vztahu a je prostě důležité dneska. Hele, já... Jo, díky. Fakt by to nějak nešlo, ši, nebo třeba nevím, já nechci otravovat, ale třeba, že byste si půjčku vzali, jo, vám ji určitě dají, mně nedají už nic. To, tam je problém, je to tak řešil s těma, to je... Jo, já bych ti prostě rád pomohl, ale to je prostě strašný risk a to pak bychom byli v kelu všichni a z toho už se nevyhrabeš. Znáš to dneska dluhová past, to je, tyjo, nevíš co přijde zítra, viď, můžu mě vyrazit no, z práce, jasný, no, tam jasný, žena může přijít. Jo, já chápu, no. A co ty, Eriku, ty bys nevzal půjčku? Ty vole, já ti to všecko já splatím. Já se prostě chápu, že jako já nechci, abys prostě byl nazlobený, ale tak já se bojím. Říkám, já ti dokážu půjčit, prostě já nevím. Čeho se bojíš, pane bože? Vždyť jsi v pohodě, však nemáš žádný dluhy. Já se tady mám bát, ty vole. Pane bože. Chodí domů furt exekutoři, furt nějací tady tihle a jako... Tyjo, jak se ti vůbec povedlo dostat do takové situace? Udělej to co? Pro mě. Cože? Jak se ti povedlo dostat do takové situace? To je složitější, ale jako... Rozchod, prostě mě obrala ženská. Já nevím, prostě jako vylili mě z práce, Eriku, prosím tě, neříkej mi, že to nemůžeš pro mě udělat, pane bože. Blbou půjčku. To je prostě, to je moc. Já ti dokážu půjčit, já nevím, do 1000, jo, ale... Tak ty vole, 1000, to si strž do... Já nevím kam, jako chápeš, že prostě já jsem v kelu úplně s prachama. Můžu jít rovnou sednout někam, nebo hodit mašlu, ty vole. Hoši, tak možná třeba, já nevím, za půl roku bude líp, viď, ale teď to fakt nejde. Já sedu za půl roku, teď potřebuju prachy. Tak co, dáte mi je, nebo tak ne? Tak prostě teď nebude, ty, co na tom nechápeš, kámo, teď jako... Takže teď prachy nebudou, jo? Takže vy jste no, kámoši prostě a vy mě jako nepůjčíte, jo? No a jako co máme dělat, ty vole? Hlavně jako... Já ti řeknu, co máš dělat. Do prdele! Hej! Tak vy mi nepůjčíte, kámo, v klidu! Richard, a jací budete teďka, frér? Kámo, jací budete teďka, frér? Stůj tam na mě! V klidu! Klidek, nebo tě rozstřílím. Jo? Ne, to pan se Hanti. Ještě dá dohodnout. Prosím tě, v klidu, jo? Najednou se to dá dohodnout, co, ty moralisto? Ale teďka, do teďka z mě půjčí nechtěl, co? Parchanti. Ale... Ty vole. To... To je za to kamarádství, ty vole, co, no. Co jste se posrahal? Jasně. Co? Držu mu. V klidu, to nějak vyřešíme, jo? Hlavně, já nevím, já hlavně jako... žádný blbosti, no to si píše, to vyřešíme, já takže... V klidu. Prostě potřebuju prachy, jo. Potřebuju ty prachy, nebo mě sejmou, ale já se sejmou nenechám. Prosím, jako... Tak dívej. Co? Co bude? Věci můžeš řešit jinak, jako... Proč takhle jako já, chápeš, to, kámo, ser na to, zahoď sakra. To, zahoď to. Sakra.
Zahoď to. Bez hubu. Tak prosím tě. Ty máš jenom plynový, vole, to jako tady. Takže prosím tě, schovej to, vyspíš se z toho, ale pocet. Cože? Do prdě, ty vole. Kamo, ty vole. Děláš si prdel. Děláš si prdel. Řekl si, stůj na místě. Já jsem v klidu, jsem dozadu. Jsem v kamo. Ty vole. Běž tam do rohu, běž tam do rohu. Jo, jdu v klidu. Běž tam do rohu. V klidu, prosím. Jsem v klidu. Do hajzlu. Jsem v klidu. Ty vole. Ty vole. Je, ale musíme mu pomoct. Taky. Ne, prosím. Jestli se o něco pokusíš, já tě si mu taky, vole. Já ti dám prachy, vole. Ty vole. Ty vole, on si o to řekl sám, ale ty vole. Za to já nemůžu, on si o to řekl sám. Kámo. Řekl si o to. Ty vole. Ty vole. Ne, to ne. Pomož, nevi. Prosím tě, zahoď to. Ty vole. Drž hubu. Řekl si o to. Ať sem nikdo nechodí, mám rukojmí. Všechny vás rozstřílím. Píče, kvůli posraným Eriku, peněz. Uteč. Ne, já ti tu nenechám, kam. Ty vole, musím drž hubu, Tome. Drž hubu. Ty vole. Já jsem mu říkal, drž hubu. Ale on si o to řekl. On si o to přímo řekl. Kamo. Co to je, kurva? Ty vole, archanti, zkuste sem přijít, vole. Ty vole, tak to je úlet. Tak to je úlet, vole. Ty vole, a za to můžete vy, hoši, kdybyste mi půjčili ne, rovnou. Kam, to jsou nic se z toho to nemuselo stát, rozumíš? Okam se nemuselo stát. Rukama nad hlavou. Ochu, jestli sem někdo vkročí, tak ho zabiju, vole. A zabiju tady aj rukovýho. Ani to neskoušejte! Kámo, kvůli posraným penězům. Kvůli podělaným. To je síla, vole. Sami za to můžete, vole, měli jste mě půjčit, vole. Kamarádi. Pane, můžeme vyjednávat? Jak vyjednávat, vole? Nechce sejmout, mně to je jasný, vole. On, co chcete? Mě nedostanete. Mně ne, vole. Řekněte, co potřebuje, chcete. Kurva, pomoc. Drž hubu, nebo skončíš jako Tom, vole. Jsem v klidu, kámo, ale... Stejně je to prosím. Marný, stejně mi budou chtět sejmout, vole. Ale on má taky práva na život, chápeš? Jseš v tom se mnou, jestli prostě se o něco pokusí, vole, tak jdeš první, vole, a já jdu po tobě, vole. Tohle ne, ty vole. Pič. Tome, vole, vidíš to, vole. Kurva. To jsi neměl... Ty vole, tak to je si... To byl kamarád, chápeš? Kamarád. Odstřední. Můj kamarád, vole. Kamarádi, vole. Oba dva jste kamarádi. Můžeme se domluvit. Takový, kteří ani nepůjčí, vole. Ne. Sakra. Hej, to pane. Piče. Tome. Co je? Co? Tome. Co? Chcete mě sejmout nebo Tome. Co? Tome. Tome. Drž. Běž tam zpátky do toho rohu. Běž zpátky do toho rohu. A dej si ty ruce za hlavu. Sedna to. Ještě mu budeš pomáhat, ne, tyjo? Zrádcovi, ty vole. Kurva. Kamarádi, ale jakmile má někdo někomu pomoct, to ne, co? To ne, co? Frajere, vole. Ty vole. Tak to je hustý, vole, tohle. Hoši, někoho uvidím, nějakého fízla, vole, a budu střídat po všech, to vám říkám rovnou, vole. Takže se zbalte, vole, nebo se na to vykašlete, vole, jestli na to nemáte. No prdele, Tome. Proč? A jestli tady uslyším nějaký kroky nahoru, tak první to schytá tady ten rádový můj kamarádík, jo? Jenom ať s tím počítáte. Pane, nemusíte se bát. Rovnou můžete zavolat, jo, pohřebáky. Dobrý, nikdo nejde, ale můžeme se domluvit na výměně. Co chcete za toho rukojmího? Blbe. Nebo to ten zraněný, jemný známky života, může být převezen do nemocnice. Co je mi potom? Nic, je mrtvý, jo, se ono střílel. Můžeme mluvit s rukojmím.
co byste mu chtěli? On vám rozhodně prachy nepůjčí, tyjo. Mě je nepůjčil, možná vám je nepůjčí, tyjo. Asi rozlišuje nějaký kamarády, ty vole. Oh, dobře, kolik chcete těch peněz? Jakkoliv chci peněz. Já jsem chtěl peníze po kámoších. Co pak ty mi půjčíš? Nebo co? Ty vole. Ptám se, kolik chcete. Za to vám to stálo, hoši, že? Za to vám to stálo, vole. To mi tady na káry, ty vole, a ty skončíš tak taky, ty vole. Já se s váma už srát nebudu, vole. Stejně mě fízlové budou chtět sejmout, vole. Se. Ty vole, úlet toho. Kam? Co děláš? To je úlet. Ptám se ještě jednou, můžeme se dohodnout. Kurva, co to je? Parchanti, vole. Vole, já se nedám, vole, já ne. Vole, na Richie ho, vole. S tím už si nikdo zahrávat nebude, vole. To tak bylo pořád. Teď už ne, jako. Pane, co chcete za toho rukojmího? Ty vole. Ty vole, tak to je, vole. Co, Eriku, vole? Teď jsi spokojený, co? Teď bys mi ji půjčil, co? Teď bys si zhrál na kamaráda, co? Proč? Když jde do tuhýho, ty vole. Proč to takhle řešíš, vole? Že to nikam nepovede. Možná tak do sraček. Ty budeš za chvíli ve sračkách, ty vole. Sklapný, vole. On má, vole, ženu, chápeš? Ty za tu sejbul. Ty za sejbul. Přená děti, vole, nemám prachy, vole. Drž tu hubu. Bude ticho, vole, tady budu mluvit jenom já. Teď konečně budu mluvit jenom já, ty vole. Všechno se točilo, vole, kolem všech, jenom ne kolem mě, vole. Teďka si to zkusím já, ty vole, frajeři, vole. Taky jsi byl frajer, Tomáši, co, vole, taky jsi byl frajer. Vole, já ti nepůjčím, co s tím uděláš, vole. Že máš plynovku, pane, to jsi překvapený, co, čas, ty vole. Kterou budete chtít, ale prosím, předejte nám toho rukojmího. Zaručíme, ne, já vám, dávám svůj samic, kurňa. Blbečci, ty vole, já jim na to tak skočím, ne, vole. Co? Co teď můžu zaplatit, vole? Stejně po mně hned půjdou, vole. Co? To je v pytli, vole. Stejně to tu skončím, vole. Nemá smysl, vole. Ty vole. Kurva, klidně si od nich vyžádej vozidlo. Prosím tě, hlavně nás nech už. Vy po mně budete střílet, parchanti! To si dělají prdel, oni mě tu zabijou. Sejmu toho rukojmího, vy smradi! Ne! Dobře, pane, my se k vám nepřiblížíme a nebudeme střílet, ale nechte toho rukojmího naživu. Ty vole... To jste posrali, hoši, na plné čáře, vole, vy po mně budete střílet, vole. Tak, ty vole, tak. Hajzlové, vole, to jste chtěli, ne? To jste chtěli! Ty vole. Wow. Fuck, ty vole. Ty vole. Tak to jsi poslal, vole. Zavolám záchranku, spoutejte ho.